Čau, já jsem Michal. Ahoj, já jsem Tomáš. A dneska si budeme povídat o konzistenci. Možná by to mohlo mít takový podtitul Ukažte se každý den. Co si myslíš, že pro kreativní profesionály v rámci té konzistence nebo pravidelnosti je... Proč je to důležitý? Jo, to je hezký, že jsi to řekl tak o té pravidelnosti, protože to je přesně ono. E, to, jak funguje naše paměť, tak ona má tendenci jako zapomínat. Protože kdybychom si měli pamatovat úplně všechno, tak bude mít za chvíli hlavu na fokulu jak balón. Sice existuje nějaká lékařská diagnoza, že lidi opravdu nezapomínají nic a jsou schopni vyjmenovat události 20 let zpátky přesně Vypnou, na den. Ne, potom? A ne, ne, je opravdu, <laughs> jako, je to fakticky, je to pár lidí na světě, ale opravdu to existuje. Teď nevím, jak se to jmenuje. Ale jde o to, že ten mozek prostě některé ty věci zahazuje, který nepovažuje za důležitý. A ta konzistence pro toho kreativního člověka mi přijde, že má dvě takové zajímavý, zajímavý efekty. Tím prvním efektem je, že se ti podaří vytvářet obsah s pravidelností a tudíž se dostávat do povědomí lidí okolo tebe, když ho nějakým způsobem zveřejňuješ, v pravidelných intervalech. Já to mám vyzkoušený na tom podcastu, který teďka nedělám vůbec pravidelně, ale když jsem ho dělal v pravidelných 14-denních intervalech, tak bylo cítit, že každý to opakování je ta sněhová koule větší. Já jsem publikoval tu epizodu a vždycky se nabalilo víc lidí a víc lidí. A když tam byla ta pravidelnost, tak vlastně ty lidi se pamatovali, že něco takového existuje, že to minule poslouchali a že je zajímá, co je v tom dalším. Když je tam potom to časové období dlouhý nebo žádný, tak prostě člověk na to zapomene. Jednou si to poslechl a pak mu nedojde, že to může odebírat. To je ten jeden aspekt té konzistence. A ten druhý, který je neméně zajímavý, bych řekl, že je učení se. Že díky tomu, když si řekneš, že budeš něco dělat pravidelně a dáš tomu ve svém kalendáři nějaký místo, tak jednak se naučíš rytmicky opravdu si říct, jo, tak teďka jdu prostě vlastně půl hodiny kreslit. Ale hlavně díky tomu, že to má ten rytmus, tak to tělo dostává pravidelně ten vstup nějakých těch schopností, které se musí naučit a je schopný se v té dané činnosti zlepšovat. Já si myslím, že tam je důležitý právě jako opakovat to každý den. Samozřejmě mm. ona je to taková hláška každý den. Vždycky to nevíde, jo. Ale vlastně co... Třeba i, já nevím, zase typicky u mě trénink kreslení. Mm. Je lepší Dokopat se k tomu aspoň na pět minut jenom, ale je to lepší než nic. A ono, když budete něco dělat, a ideálně, když si na to dáte samozřejmě víc času, když něco prostě budete dělat dva roky, jako mm -hmm. když, když prostě budete mít nadváhu a budete dva roky každý den běhat, tak je jasný, že za dva roky tam prostě bude nějaký výsledek. To prostě nejde, aby nebyl. To znamená, že samozřejmě někdo na začátku nemá takovou motivaci se v něčem zlepšit, mm -hmm. ale jakmile to začneš dělat konzistentně, pravidelně, každý den se tomu budeš věnovat, byť jenom trochu, tam jde o to nepřerušit, vlastně ne, nepřerušit, protože potom najednou ti začne padat ten motor, Ejo. ten řetěz ti spadne a prostě jako už nechceš jako, jo, tak jsem tady vynechal a najednou vynecháváš víc a už, už jako vždy, ti to celý vždy. padá, se ti to hroutí, ale když nevynecháš, když opravdu, i kdyby, i kdyby, prostě na minutu, na tři minuty si k tomu sednout, udělat pár čár, ale prostě nepřerušit, tak já vám garantuju, že za nějakou dobu tam musí být nějaký posun. A to je to důležité. Takže vlastně je to i nějaká jako psychologická hra sám se sebou, eh, aby, aby vlastně jste k tomu kýženému nějakému cíli, který jste si třeba vymezili, se jako nějak jako dostali. Mm -hmm. Tu pravidelnosti. Takže donutit se spolknout tu žábu a začátku, uděla, udělat ten krok a prostě pustit se do běhání. Já třeba jsem tohle měl z kung fu. Já jsem jednou dobu docela cvičil a jakmile přišly prázdniny... A přestali jsme chodit pravidelně na ten trénink, který už neměl ten rytmus, jako to měl v tom jako normálním v školním roce, tak já jsem pak nebyl schopný se k tomu po těch prázdninách vrátit. Prostě Začínal jsem dvakrát znova a pak už jsem se k tomu nikdy nevrátil, protože vždycky, jak to přetrhli ty prázdniny, jak bych měl ten trénink nonstop, tak bych u toho vydržel. To tělo si na to zvyklo a bylo to super. Ale jak se mi to přetrhlo? Ferry asi říct, že i když už z nějakého důvodu, může to být nějaká nemoc mhm. nebo cokoliv vlastně, jako cokoliv můžete jít na dovolenou další, nebo cokoliv vám jako rozhodí nějaký rytmus a prostě to se děje, tak je spíše důležitý být opravdu přesvědčený a vědět, že se k tomu chci vrátit, mít to prostě v kalendáři, hele prostě tady se vracím z té dovolený a musím zase začít zpátky do toho. Protože když se tohle nestane, no tak tam se to jako začne bortit. Vy se jenom prostě musíte vědomně k tomu vrátit a to je jako taky, si myslím, jako prostě Na to mám takovou super pomůcku. Ty prostě víš, že bys měl něco udělat, ale nechce se ti to udělat. Protože tvůj mozek je postavený na to, aby spotřeboval co nejméně energie. Celý tvoje tělo je postavené na to, že ne, prostě radši budeš sedět u toho počítače a dívat se na nějaký další video, než aby si šel fakt udělat mm -hmm. to, co, by si bys hrozně přál, i když si to přeješ. A to je kvůli tomu, že on mozek funguje v takových jako... Uh, um, stereotypech, který ty potřebuješ rozbít. Jo? Když, když, máš deadline, tak jako ten stereotyp máš rozbitý tím, že najednou na tebe jako jde ten strach z toho, ty to je v pytli, já to musím nějakým způsobem řešit. Ale když ten deadline nemáš, tak co s tím? Já jsem třeba přišel na to, že pomáhá se jako nadechnout a, a říct si tak jako v sobě jako 5, 4, 3, 2, jedna, du. Jako a nepřemýšlet o tom. Jo, a, a o tom. Prostě, ale důležitý je počítat od pětky do jedničky, ne naopak, říct si jako u tři jdu, ale pět, čtyři, tři, dva, jedna a jdu. A jak roztlačíš tu setrvačnost na začátku, když prostě se do toho rozhoupeš a fakt jdeš, tak už je daleko jednodušší v tom potom pokračovat. Jo? Takže to je k tomu prvnímu nakopnutí, tomu toho nějakého opakování. A pak si myslím, že jako ještě, ještě jedna věc, proč je tohle toto zajímavé, protože lidi mají rádi seriály a věci na pokračování, že můžou se na to kouknout víckrát, tak tohle je jako by z té opačné strany ještě v rámci té konzumence dobrý v rámci proma, protože když takhle pravidelně něco tvoříš, tak máš obsah pro nějaké sociální sítě třeba, anebo i v rámci uh, sledování svých vlastních postupů můžeš uh, si vytvářet nějakou dokumentaci projektu nebo svých vlastních schopností a dá se z toho potom udělat jako třeba na konci roku krásný rekapitulační video, který jsem viděl u spousty lidí, že třeba když to někdo zvádl deset let, tak po deseti letech jako ten průřez toho jako vývoje je, to je fakt potom krásně vidět. A to už se bavíme i o nějakém marketingu vlastně uh -huh. na sociálních sítích a samozřejmě sociální sítě nejenom, že vás zvýhodňují, když se tam objevujete mnohem častěji. A zase to nesmí být až moc často. Ano, to je samozřejmě jako další věc, ale to si myslím, že u většiny lidí až tolik jako nehrozí. Uh -huh. uh, uh, takže to je jedna věc a samozřejmě uh, Třeba vaši klienti, potenciální klienti, kteří se vás někde našli, se vás zaklikli na těch sociálních sítích, jako toho chci sledovat a mm -hmm. on se mi připomene, jsem tam a až někdy od něj něco budu potřebovat, tak tak jako se mi připomene. Ale to je přesně ono, vy se vlastně furt na těch sociálních sítích dáváte ven ty svoje věci, děláte ten marketing a připomínáte se vlastně neustále těm lidem. Kromě toho, že si budete nějaký publikum těma a přesně jak si říkal, o tom mm -hmm. jsme se bavili vlastně. uh, u videa. Třeba je to krásná ukázka i ty naše videa. Že? Ano, každý týden, bez ano. přerušení. Díky A... Michalovi, protože kdyby to bylo jenom na mě, tak bych se k tomu asi nedokopal. Děláš mi takový superový support, bez toho by to taky nešlo. E, nicméně, my jsme se o tomhle bavili víc o, o, o videa rozšiřování publika. Mm -hmm. A takže jako i na těch sociálních sítích vlastně ukazovat se opravdu, aby se připomínal těm lidem a aby ve chvíli, kdy oni teprve budou potřebovat od tebe nějakou, protože oni si tě zakliknou, když se, si říkají, jo, ten my se mi jednou mm -hmm. hodí, třeba. A, a, ve chvíli, kdy budou potřebovat, tak, si, tak vy se mu právě připomenete tím dalším postem. Takže samozřejmě tohle v čem má taky smysl. Potom, že jako ta frekvence, to je jako další věc, třeba Instagram typicky, ty sice můžeš dávat do toho feedu nějaký posty, ale takový ty Insta stories, ty můžeš mm -hmm. dávat každý den a můžeš toho tam mít víc a samozřejmě záleží, kolik má kdo na to času. Myslím si, že ta pravidelnost je dobrá, nebo jak se k ní dostat nějaký plánování, to znamená mm -hmm, dát se do kalendáře, že tyhle dny na tom budu pracovat takhle dlouho, nebo že chci, chci dělat marketing, tak si dá třeba pondělí, středa, pátek, že chci dávat na ty sociální sítě něco. A mít to jak v čase a vědět, že když to přeskočím, tak to vidět jako, že sakra, dneska mi to jako ujelo. No. A snažit se tohle nedělat. I, vlastně. I, v těch plánovacích oknech je dobrý mít ten rytmus. Že třeba si řekneš, že jeden den v týdnu si vlastně plánuješ ten z, aspoň jako z, z, zhruba to, co se bude ano. ten týden dít. A třeba i to, kdy budeš třeba postovat nějaké věci na ty sociální sítě, tomu vyčlenit nějaký čas. A snažit se uh, to dodržet a prostě dát si ten rytmus sám, aby to tobě vyhovoval a upravovat ho podle toho, jak se ti to vyvíjí, ale snažit se tam mít tu pravidelnost, protože to fakticky funguje asi ze všeho nejlíp. Uh, trpělivost a pravidelnost. A ještě si myslím, že mi je pravidelnost docela důležitá, když děláš nějakým větším projektu, třeba svým projektům mm -hmm. a to je takový, že jo, vlastně si něčem prachy a teď jako po večerech děláš ten svůj projekt, no ale na to nezbývá už tolik jako energie, no, jasný. ale když si dáš nějakou aspoň hodinu denně, vždycky po práci, ještě tu energii mám, no tak prostě za rok máte těch hodin 365, když to přeženu, jakoby jo. A najednou jako to je na projekt jako strašně moc času, takže jako když se tomu fakt věnujete, byť po těch krátkých kouscích, tak to dokážete posunout za nějakou dobu opravdu hodně, hodně dopředu. A prostě je to tak, jako když, když byste stavili Titanic, jo, to je ten velký projekt mm -hmm. prostě, tak ho vidíte jako nablejskaný a všechno teď, na, před tímhle stojíte, před tom, jako vizí a říkáte mm -hmm. si, to prostě vlastně nikdy nedám dohromady. No, ale když jasně, no. pomalu jako začnete, začnete si to naplánujete, nakreslíte si ty plány, pak začnete stavět tu kostru, pak jako ty pláty na to, ty paluby, tak jako postupně to jde a vy se ohlídnete za rok a najednou máte ten projekt hotový. Jo? Nebo to nemusí rok, to může být týdenní projekt, jasně. může to být měsíční projekt a tak dále, ale ta pravidelnost a mít to nějak jako naplánovaný, si myslím, že je naprosto zásadní. A ještě by se hodilo doplnit, že jsou některé typy práce, kdy se to po těch 30 minutách fakt nehodí tak je třeba dobrý těch 30 minut z těch tří dnů zhluknout do jednoho a udělat si to 1,5 hodinový okno v tom jednom dni a mít teda to třeba dejme tomu ob tři dny, ale prostě protože některé typy práce, prostě třeba musíš si k tomu dělat nějakou přípravu, no já nevím, třeba potřebuješ doma něco fotit, tak ono rozeskládat si třeba stůl s focením, když to děláš ano. normálně doma, jak tak to, to trvá. Takže zhluknout si ty podobný, takže zhluknout ty podobný prostě do toho jednoho a pak zase můžeš dělat něco jiného v ten čas. Prostě to jenom přeskládat. Zmysl... Ale důležitý je zase tam držet tu pravidlo. Ono je to něco uh, kreativní versus manažerský bloky, o, o čem jsme se bavili vlastně uh, ve videích o skrocení času a time a efektivity, plánování. Tak, tak jo. Uh, myslete na to, že lidský mozek zapomíná. Tudíž opakování je matka moudrosti, jak se říká, a... Když se někomu často připomínáte, tak má menší tendenci na vás zapomenout. Může to mít samozřejmě jak ty negativní, tak pozitivní aspekty, ale někdy prostě něco fakt buď máš rád, anebo nemáš. Určitě nezapomínejte plánovat, protože to vám pomůže v té, v té pravidelnosti a opravdu pak se najednou otočíte a vidíte, že jste se o hromnej kus posunuli, než kdybyste čekali na nějaký os, osvícení, že teď najednou prostě na to budu mít spoustu času nebo něco takového. Spíš po menších kručcích každý den. A když máte problém s tou motivací k tomu, tak fakticky zkuste si odpočítat to 5, 4, 3, 2, 1 a teď jdu. A žádný výmluvy. Fakt to funguje. Nepřemýšlet nad tím. Nepřemýšlet nad tím, prostě jít a fakt to. A jakmile se člověk chvíličku tomu věnuje, tak už to pak jde samo. Lajkujte, sdílejte, komentujte. Jsme rádi za všechno, za jakoukoliv podporu. Budeme rádi i za návrhy témat, o kterých jsme třeba nepovídali ještě v některých z videí, anebo v našich podcastech, které jsou audiozáznamem toho stejného, co tady e, máte jako video. Může se nám stát taky nějaký stream, kde můžeme ty odpovědi vlastně zodpovědět naživo. Tak, přesně tak. Nepravidelně pravidelný stream. Uvidíme. Tak, díky za pozornost a čau. Čus.